Milí účastníci soutěže, milá poroto, milí návštěvníci, já vás tady vítám na vyhodnocení 7. ročníku z Brusického sympózia, nově pak GCVC, Glass Cup World Cup, tedy český mistrovství světa v broušení. Je mi skutečně ctí, že tuto soutěž máme šanci pořádat a děkuji účastníkům, kteří se opakovaně zúčastňují i těm novým, kteří se k nám nabalují. V současném ročníku k nám přibyli i kolega z Polska a z Rakouska, pan Rod. Jo, děkujeme za jejich účast, i osobní. A myslím si, to určitě uslyšíte i z úst ostatních porodců, že ta úroveň není vůbec špatná. Co se týká naší poroty, tak je nám trošku líto, že nemohl přicestovat z důvodu koronavirových zábran v cestování. Pan Charlie Pariot, který je tady tradičně taky v naší porotě. Ještě než dám slovo porotcům, tak chtěl bych vám vysvětlit, nebo abyste se dokázali taky na to podívat i z toho pohledu, že jak je složitý vybrat ten vítězný kus. Tam se v nás, nebo aspoň ve mně, se perou takový dva aspekty. A to je to umění a potom to řemeslo. Jo? A toto vlastně skloubit v tom vyhodnocování je hodně náročný, ale i když teda ta brusická práce je vlastně hodně o tom, že člověk musí umět a umění je od slova umět, takže tam se to snoubí, ale přesto někdy toto rozlišit nebo prostě správně zkombinovat je pro nás náročné. Takže já bych tímto asi, nebo představím vám porotu, jo, takže tradičně náš předseda Petr Nový z japonského Muzea skla a bižutérie. Potom paní hostitelka Helena Degerme, sklářská výtvarnice Alena Matějka, pan starosta Světle nad Sázavou František Aubrech, sklářský výtvarník Petr Hora, další sklářský výtvarník z Bulharska Konstantin Balchev, sklářský výtvarník, jaksi ikona také další, jo, Vladimír Klein, a na koho jsem zapomněl, jo, také ikona, tady i dokonce z Vysočiny, Franta Janák, a to je asi všechno. To jsem chtěl udělat nakonec, teda děkuji za poradu. Jo, my jsme byli domluveni, ale nicméně vítám i zástupce kraje Vysočina, pana Fabeše. Tak a nyní bych asi dal slovo možná krátce, jenom opravdu, abyste, než uděláme vyhlášení, abyste z pozice porotců řekli pár slovíček k letošnímu účastí a letošní výrobku. Takže Petr. Děkuji za slovo, hezké ranní odpoledne, nebo časné odpoledne. Já si myslím, že můžu říct za nás všechny, za sebe 100%, za ostatní taky, že je to pro nás velká čest, to vždycky víte, je to velká výzva a mezi těmi návrhy vybírat. Koronavirová krize evidentně měla v některých aspektech pozitivní vliv, třeba na díla, která vznikaly v kategorii volná tvorba, tak je na nich našich evidentní, že na ně bylo více času, než když se vytváří jenom na sympoziu
Další věc, která vznikla v rámci firmy Boma jako nápad, tak bylo, že budeme tentokrát zadávat a hodnotit povinný tvar jen jeden, že to bude prostě karafa a dvě odlívky a buď se budou zdobit strojně, nebo se budou zdobit ručně, což samozřejmě také skýtá jako řadu možností v rámci hodnocení, ale to by bylo podružné, ono to hlavně skýtá řadu možností, řekněme, propagačních ve vztahu běžné veřejnosti, že skutečně se mohou podívat na to, jakým způsobem, co je originální v rámci strojní výroby a čeho se dá docílit rukou a v čem jsou ty technologie úplně jiné a každá velmi přínosná, každá má místo a navzájem si práci neberou, pokud se dobře používají. Takže já si myslím, že pro nás to bylo zase takové kouzelné dopoledne, kdy jsme tady chodili se žetonky a vybírali si to, co nás osloví, a za sebe také musím říct, že si velmi cením toho, jakým způsobem máme dlouhodobě porotu složenou, protože za teoretiky, kteří brousit neumí, jsem tu sám. A ten zbytek té komise je vysoce poučený. Je další věc, která v komisích nebývá, a to je ten člověk, který se na to dívá úplně jinýma očima, v tom případě rozářenýma, a dívá se na to, řekněme, koncovým zrakem spotřebitele, nebo toho, kdo by se to doma vystavil, kdo si to domů pořídí, což kurátoři většinou nejsou, a sami výtvarníci mají svých věcí dost, ale právě protože tu máme řadu celebrit, jak v rámci výtvarného umění, tak i řemesla, v rámci toho spojení, tak si myslím, že by se nám nemělo stávat, že bychom preferovali právě třeba jenom v uvozovkách umění pro umění, anebo jenom řemeslo pro řemeslo. Takže v tom si myslím, že dlouhodobě, když se podíváte na tu magistralu, kterou tady připravila Helena Lůžková tamhle vpravo, která balancuje to, co během sympozí vzniklo, tak je to úctyhodná práce. V rámci tohoto sympozia vznikla neuvěřitelná sbírka, která, jak říkal František Janák, už by snesla i to, aby se z ní udělal poučený výběr a vystavilo se to zahraničí. V žádném případě by nám to nedělalo ostudu, naopak, co studilo by to konkurenci. Takže já se omlouvám, že jsem nebyl v žádném případě stručný, ale opravdu si vážím moc toho, že sympozium neustále pokračuje, že roste a že všichni účastníci mají onen pověstný morál vždycky na sympozium poslat v tomto případě něco, co stojí za to. Takže za to za sebe určitě moc děkuji, myslím, že za celou to. No, já se přiznám, že já jsem trošku rozkročen, protože ještě jednou nohou trochu jsem ve firmě, ale myšlím, takhle pro ostatní, kteří neznají, já jsem zaměstnanec Bohemia Machine a teď teda jsem vstoupil ještě do této role, takže... Ano, tak vidíte to, jak naše firma dokáže vychovávat. Ano, máme přesah. Každopádně já bych teda předal slovo panu místostarostovi, protože ten zde už má zkušenosti s touto soutěží, která zde probíhá třetím. Takže prosím. Děkuju. Já teď nechci hovořit dlouho, ale chtěl bych říct za prvý, že jsem zrovna tak laik, jak jste teda poznamenal, že jste vy sám tady, nebo paní Degerme, že jsme z té poroty takový odtržený, takže já si to nesmírně vážím, že tady od samého začátku jsem mohl být jakoby porotce za město vybírat a můžu vám říct, že sklo mě hrozně nadchlo, ono už dřív, já jsem se prostě sklep trošku zabýval jenom v okrajově, ale strašně se mi líbí, že můžu být v této porotě a být členem toho, co se děje. A chtěl bych jako touhletou cestou poděkovat za město, Bohemii, že začala s takovouhle obrovskou akcí, která dneska už skutečně převyšuje hranice Evropy, že to je, jak říkal tady pan Janák, už světová záležitost, protože to, když tady vidíte všechno to, co za těch 7 let se tady vytvořilo děl, který prostě jsou úplně odlišní, prostě to je ukázka sklářů opravdu velice široká a věřím tomu, že teďka jsme se tady bavili o tom s panem Jinákem, že budeme muset udělat nějakou propagaci i do světa, aby jsme trošičku to sklo tady ve světlí podpořili. Já si to nesmírně vážím, děkuju, že jsem byl člen poroty i letos a jsem rád, že prostě to, i ta soutěž dneska byla taková, jaká byla. Je to hezký, až uvidíte, prostě tady my jsme mohli ocenit každý kus, jo, ale nejde to. Můžu být jenom
první tři v každé kategorii a pak ještě já budu vyhlašovat cenu města, že jo, takže... Dobře, děkujeme. Tak, po pořadě, takže... Já to tady říkám každý rok a musím to znovu opakovat, jsem nesmírně nadšený, že ta soutěž se vyvíjí, že má progres, že i kvalita věcí se neustále zvyšuje a jsme všichni členové poroty nadšení z toho, že to tímto způsobem směřuje a že to má budoucnost. Chci takovou malou poznámku k těm, kteří nedostanou dneska cenu. Můžu vám říct, že to bylo strašně těsný, že jsme často měli 3-4 věci za stejný počet bodů a že jsme teprve v dalším hlasování rozhodli o cenách. Takže prosím, ti z vás, kteří ceny nedostali, nebuďte prosím smutní ani rozlobení. Všichni jste odvedli fantastickou práci a je pro nás, jak po roce, tak doufám i pro návštěvníky, pro vás jako účastníky, ctí tady být a jsme rádi, že firma Boma, město Světla, zámek Světla s paní Degerne a nevím, kdo všechno, ještě promiňte, že vás nebudu jmenovat, že tomu věnujete čas a úsilí, protože to stojí strašně moc práce a energie, kterou do toho tyto lidé vkládají a toho si nesmírně vážím. Děkuji. Přátelé, tak já jenom stručně a opravdu je mě taky, jako všichni ostatní říkají, mě taky ctí, že jsem členem té poroty a hlavně, že jsem hostitelkou tak krásného sympozia. Já podporuji všema způsoby to sklářství na Vysočině a vůbec sklářství celosvětově. Mám to ráda, mám ráda každého z vás, protože mám možnost pozorovat ty vaše práce a každým rokem to je lepší a lepší. A nesmírně jsem šťastná, že tuto akci hostíme na zámečku. A přeji vám všem hodně ještě dalších úspěchů, ať se podaří v příštích letech vytvořit ještě nějaký vzácný, krásný kus. Děkuji všem. Kdy jsi studovala broušení a vím, že k tomu, aby člověk udělal každou z těchto věcí, je potřeba tolik soustředění a síly, a myslím fyzické síly a přesnosti. A v dnešní době, kdy všechno je udělané strojema a všechno jde rychle, tak tohle je taková absolutní výjimka v tom světě, v tom rychlém světě. Takže je krásný vidět, že ještě tady je pár lidí, kteří to dokážou udělat, takže jsou v tom tak skvělí. A vždycky jsem si myslela, že už mě jako nemůže moc nic překvapit, že to vyrušený, že už jsem všechno viděla, protože pořád se všechno opakuje, ale přesto tady jsou věci, které jsou zase úplně nový a jiný. Takže děkuju, že jste mě pozvali, že jsem to mohla vidět. Děkujeme. Takže Petře. Já děkuju za slovo. Já za sebe chci říct, že to bylo velmi těžké dneska letošní rozhodování, protože se tady sešlo skutečně z naší množství velmi kvalitní práce, to děl. Loni, chtěl bych navázat na loňskou, bych řekl řeč, když jsem se zmínil o tom, že jak důležitá je výchova uměleckých řemeslníků a praxe pro výkon toho řemesla. To jsem si neuvědomil, vůbec nebo jsme si neuvědomili, co nás od toho Loňska čeká. Že vlastně covidová situace zabrzdila jakýkoliv prostě řemeslný vývoj a výuku. A to je jeden moment, ale na druhou stranu nám to pomohlo, ta covidová situace, v tom, že tady vidíme, že lidi, kteří se tomu věnují skutečně, měli víc času pro vlastní práci, a že celou tu kolekci to nesmírně zvedlo. Takže je to taková, bych řekl, takový jako paradox. No, co říct jako závěrem? Byl jsem rád, že jsem byl u toho, že jsme mohli tady vidět. Za mě bych chtěl říct, že bylo málo času, nebo já jsem měl málo času na to, abych ty věci si mohl lépe prohlédnout. Protože těch nápadů a myšlenek je v těch věcech tolik, že by člověk to potřeboval sám víc sobě zpracovat, aby se mohl kvalitně rozhodnout. Ale věřím, že jsme společně rozhodli a vybrali ty nejlepší věci, nejlepší díla. A všem účastníkům bych chtěl poděkovat, protože odvedli perfektní práci.
Pan Valčev je profesor ze Sofijské univerzity, která prostě z katedry skla, takže je to student pana Lidenského. Takže můžu říct, že už jsem tady po třetí nebo po čtvrtý a furt se to lepší a lepší a je pozorovat hodně, že kvalita práce je taky lepší a lepší a je to dobrý, že se to dělá tady a ty to zná díla? Jo, aby jsem to my máme takovou domluvu, to už je tradice, protože v Bulharsku děláme mezinárodní sympozium skla, který bude tenhle ten rok, jako mezinárodní bienále skla, to 6 rok se to dělá, a to bude na podzim tenhle ten rok, a ty věci, které tady dostali cení, se zúčastní na to bienále. Což na to bienále, tak děláme rekord tenhle ten rok, tak se tam zúčastní přes 47 států. Celého světa? Sofie. Ano. To bude v té nacionální galerii, takže ty, co dostali tady, to, a to je už tradice, to už je po třetí, že se zúčastníte tam. Takže si myslím, že to stojí za to a ty věci tady jsou. Děkuji. A Vladimír? No, je těžký mluvit nakonec, všichni to řekli, a v duchu toho, co říkala Alena, co říkal Petr, a v duchu toho, že tedy dělám sklo 56 roků, nebo brousím sklo 56 roků svýma rukama, tak jsem si myslel, že mě teda už nic nepřekvapí. Překvapilo. A překvapilo dokonce natolik, že jsem ani nepoznal třeba práce mých bývalých žáků nebo pomocníků, kámošů, přátel, což je dobře, což vypovídá o té kvalitě, že teda vzrůstá. A nakonec si říci, že vlastně nakonec všichni, co jsme tady, jste mými přáteli a přáteli broušeného skla. A já vám za to děkuji. Děkuji. Takže dobré odpoledne také ode mě. Když tady zaznělo odborník poučený laik, tak já musím říct, že já jsem laik obdivovatel. Protože to, co tady člověk vidí, a měl jsem možnost vidět v Jihlavské galerii a vlastně díky zámecké paní i tady všechno, co je v těch expozicích nedávno, tak si člověk uvědomí, jaký úžasný foch tady ve vás na Vysočině a vlastně v celé republice, pokud je o tu soutěž nebo i v zahraničí máme. A je to úžasné bohatství, které si, myslím, musí kraj Vysočina hýčkat. A proč jsem se tady objevil, nebo jsme se tady objevili jako kraj Vysočina, jako partneři této akce? Tamhle se schovává paní Svatoňová z Vysočina turismu a Vysočina turismu spolu s několika muzeí a s krajem Vysočina realizoval v minulých letech projekt Vysočina sklářská, který vrcholil jednak těmi výstavami, o kterých jsem mluvil, a jednak i vydáním publikace, která tady někde už mezi vámi by měla kolovat. Takže ten projekt vlastně dal dohromady všechny skláře, kteří tady na Vysočině fungují a vytvořil, nebo možná znovu dal dohromady jakousi rodinu, která v této branži fungovala a zjistili jsme, že vlastně někteří osoby ani moc nevěděli, takže svým způsobem to bylo takové objevné a já jsem za to strašně moc vděčný. A když páni organizátoři byli za mnou na 10 minut, tak se z toho stalo, myslím, aspoň hodinu a půl povídání o úžasné akci a o skle a o všem, co s tím souvisí a našli jsme společnou řeč. Já si moc vážím toho, že Rada kraje rozhodla podpořit tuto akci a stát se partnerem nejenom pro letošek, ale věřím tomu, že i do dalších let. Moc vám za to děkuju a zachovejte tuhletu krásu pro nás laiky i do budoucna, abychom se měli čím kochat. Děkuju a ať se je zítřejší akce vydařena. Děkuji. A přistoupíme k vyhodnocení nebo vyhlášení vítězů.